Okay, so welcome everybody to our next session of discussing different aspects on spiritual culture. Takže vítejte všichni na našem dalším setkání, kde budeme diskutovat další aspekty duchovní kultury. Yeah, so yesterday we were introducing the topic of culture, how it develops and what effect it has. Takže včera jsme diskutovali kulturu, jak se rozvíjí a jaké má efekty. And basically that materialistic culture, spiritual culture, they are as different as they unite. Takže obecně ta materiální a duchovní kultura tak je tak rozdílná jako den a noc. Actually, this day and night principle really accompanies us through all different aspects of life. V skutečnosti tady tenhle ten den a noc přirovnání, tak ono nás to takhle provádí v mnoha aspektech našeho života. So what is success in spiritual life is seen to be a weakness and a failure in material life. Yeah? Třeba to, co je úspěch v duchovním životě, tak to se může být považovaný jako nějaká vada nebo neúspěch v materiálním životě. Yes, qualities like tolerance, shyness, chastity, you know, they are highly important qualities for spiritual practice, but for materialists they seem to be failure and weakness. You know? The qualities of tolerance, takže třeba kvality jako je tolerance a taková stydlivost a ženská jakoby cudnost, tak to jsou kvality, které můžou... They're very important qualities for spiritual practice. Oni jsou velmi důležité kvality pro duchovní praxi. But with material eyes they're seen as failure and weakness. Ale těma hmotnýma očima tak to vidíme jako nějaký neúspěch, nějakou slabost. And then what is seen as success in material life, that's a failure in spiritual life. A to, co je považované jako úspěch ve vlastně hmotném životě, tak to je považované za nějaký neúspěch, nějakou prohru v duchovním životě. Yes, like a material life, it's seen to be a success to show off and bring attention to yourself and push yourself to the foreground. Takže třeba v hmotném životě tak je považovaný za úspěch, když se ukážeme a nějakým způsobem na sebe přitáhneme pozornost. But for spiritualists, this is really neophyte, unwanted. Ale pro spiritualistu tak to je takový jako velmi mladý, jako nezralý. Yes. And even in regards to, for example, position of mothers in spiritual life, mothers are highly honored and respected. Co se týká třeba pozice matky, tak v duchovním životě, tak matka je velmi uctívaná nebo ctěná. It's such an important role in human society, the mother plays. A ona hraje velmi důležitou roli ve společnosti. But in material life, you are only mother and a housewife, is that all? You know, it's not given any importance and respect. V hmotném životě vlastně jako se na to dívají jako no, jsi opravdu jenom jako matka a žena v domácnosti a nedávají tomu žádný respekt ani důležitost. Yes, so like that, this day-night principle we can find in so many aspects of material life and spiritual life being like day and night. You know? Takže tenhle princip toho dne a noci, tak můžeme to najít i v tom duchovním životě a v hmotném životě. Stejný princip. Yes. So and yesterday we basically concluded that, you know, education in spiritual cultures or cultural education is so important, and that will empower people to make a conscious choice how much of which culture they want to invite into their life. Včera jsme vlastně takhle si ukázali, jak je to jako kulturní vzdělávání velmi důležité, že vlastně lidé mají možnost rozhodnout se, jak moc si chtějí vlastně z toho kulturního, duchovního života přivlastnit. Yes, but if that cultural education is not there, then very easily people just go with the flow, whatever is modern and trendy,
they also accept in their spiritual practice. Ale pokud tam není žádné kulturní vzdělávání, tak velmi jednoduše lidé prostě jdou jenom s tím proudem a přijímají všechno, co je zrovna moderní, co je trendy. Not realizing that this may, support the opposite worldview to what we want to cultivate. A třeba si ani neuvědomují, že to má na ně takový vliv, že potom můžou právě mít úplně opačný pohled na svět, než my bychom v tom duchovním životě potřebovali. Yes, and then that can water down the whole process of devotional service. A může to úplně potopit celý proces duchovní služby. Yes, so to simply teach the Shastra is the first step of education. Takže jednoduše učit šástru, tak to je první krok k tomu vzdělávání. But then the second step has to be how to live it, how to practically apply it in life. Ale druhý krok tak musí být, jak tím žijeme, jak to prakticky uplatníme v životě. Yes, and I strongly feel ISKCON is now at that stage where we have to focus on that. Vypadá to, že ISKCON je teďka v téhle fázi toho druhého kroku, kdy se musíme soustředit na to uplatnění. That we don't only repeat our philosophy, but we actually live accordingly. Že neopakujeme tu filozofii, ale musíme podle toho taky správně žít. Yes. Okay, so today we want to discuss this topic of are men and women equal? A dnes chceme diskutovat tu téma, jestli jsou ženy a muži rovnocenní. So this is a pretty widely discussed topic and also a little controversial. Inside ISKCON, outside ISKCON. Velmi častý téma a někdy taky trochu kontroverzní i v ISKCONu, i mimo ISKCON. Yeah, so let us try and get some insights in this topic. Zkusme se trošku ponořit hlouběji do toho. So of course we know that this equality is there on the level of the soul. Takže my víme, že tady tato rovnost tak je na té úrovni duše. So we have the verse in Bhagavad Gita, Pandita Samadarshana, the Pandit, the learned person sees everybody equally. Takže máme tady tenhle verš v Bhagavad Gita, že ten pandit, ta vzdělaná osoba, tak ona vidí každého rovnocenně. So not only man and woman are equal, but every living entity, dogs, cow, plant, on the level of the soul, there is equality. Že nejenom ženy a muži jsou jako stejní, ale rovnocenní, ale i všechny živé bytosti, zvířata. But on the level of the body, there is no equality. Ale na úrovni těla tak není žádná tato stejnost. And we simply understand the body to be like a vehicle. A my rozumíme tomu, že tělo je jako nějaký přepravce, jako auto. Yeah, so the soul accepts a certain vehicle for one lifetime. Yeah. Takže za ten jeden život, tak ta duše přijímá nějaké to vozidlo. So male vehicle, female vehicle of animals, trees, plants, very different qualities, natures. Yeah. Takže ženské vozidlo, mužské vozidlo, nebo vozidlo toho zvířete nebo rostliny, tak každý je úplně jiný, má úplně jiný kvality. Yes. So now interesting, the general person has no knowledge about this level of equality of the soul. They don't have any knowledge of the soul. Zajímavé, že ta obyčejná osoba tak nemá vlastně to poznání o tom, že duše jsou rovnocenné. Yes, and intuitively they feel there should be equality. Oni nějak intuitivně cítí, že by měla být tam rovnost. And they feel it's not fair if they're not equal. A oni cítí, že to není fair, když nejsou si rovní. But because of ignorance of the level of the soul, they apply this equality on the level of the body. Ale protože jsou nevědomosti na úrovni téhle duše, tak oni tu nevědomost vlastně aplikují i na úroveň těla. Yes, so this understanding that man, woman are equal, this is actually bodily platform. Takže tohleto pochopení, že muži a ženy jsou si rovní, tak je to ve skutečnosti tělesné pojetí. Because people don't understand that this equality is there on the level of the soul, but not on the level of the body.
Protože lidé obecně nerozumí, že tady ta rovnost je na úrovni duše, ale ne na úrovni těla. Yes, so and because of this ignorance, there is so much propaganda today that man and woman are equal. Tak na základě této nevědomosti tady je taková velká propaganda ve světě, že ženy a muži jsou si rovní. Yes, and actually this misconception of equality of man and woman, this really brings the whole Krishna system out of place. This puts everything upside down. That misconception of equality. No, tady ta miskoncepce, tady ty rovnosti, tak to je to, co úplně obrací vzhůru nohama celý Krishnův systém. Yes. Actually, for those who still haven't heard about this book, I'm describing this all in all details in this book, Spiritual Culture Krishna's Divine System. V této knize Duchovní kultura Krishnův vlastně božský systém, tak tam je všechno tohle vysvětleno. Yes. It's like when you think 1 + 1 = 5, jako když si myslíte, že 1 + 1 je 5, then all your further mathematics is wrong because it is based on the wrong initial understanding. Takže potom všechny ty vaše další výpočty tak už jsou automaticky špatně, protože ten základ pochopení je špatný. Yes, and same thing we actually also experience in these modern days. Takže v těchto moderních dobách to samé taky zažíváme. Because so much is based on this misunderstanding of man-woman equality, and therefore everything else, doesn't matter how elevated and advanced it may be, it turns out to be wrong. Takže všechno, jako spousta věcí takhle založený na tady tyhle ty nevědomosti ohledně toho, že ženy a muži jsou si rovní, a proto všechny další věci, nehledě na to, jak moc můžou vypadat jako pokročilé, taky jsou špatně. Yes. So I usually like to give a little analogy. Že já často mám ráda dávat takovou analogii. I like to compare the man's vehicle to a tractor. Já ráda přirovnávám ten mužské vozidlo k traktoru. Yes, driving a tractor. Když se řídí traktor. So, you know, tractor is very basic, wants to achieve things and move things forward. Takže je to takový jako základní vozidlo, který chce jako těma věcma pohnout dopředu. Yes, no need for special decorations and extras and all of that, no need. Nepotřebuje tam nic jako navíc, speciální dekorace. Yes, and the tractor can pull 3 trailers behind him. Yeah? Může za sebou vláčit takhle 3 nějaký ty válníky. Yes, so this is kind of man's nature. Takže tohle je mužská přirozenost. Wants to move things forward, achieve things. Takhle jako posunovat ty věci dopředu a dosahovat nějaký. Yes, be in the front and take charge. Jít vepředu a vzít tu zodpovědnost. Yes, that's kind of man's mentality. Že to je mužská mentalita. Yes. Actually, there is 3 purifying duties the men are meant to do. V skutečnosti jsou 3 takové očistné povinnosti, které muži by měli dělat. Yes, what are the 3 main duties for a man? Jaké jsou 3 hlavní povinnosti pro muže? What do you think? Yes? Vést rodinu duchovně a zabezpečovat ekonomiku. To lead family spiritually and take care about economy. Yes, so he is meant to provide. Takže on by měl zajišťovat. And he is meant to take charge. A měl by vzít nějakou úlohu. And there's 1/3, one missing. A jedno. What else is he meant to do? Ještě by měl dělat. Protection. Protect, yes. He is meant to protect, to provide and to take charge. Takže ještě taky ochraňovat. Takže ochraňovat, zajišťovat a vzít nějakou úlohu. Yes, doesn't matter whether materially, spiritually. This is just built into the male nature. Nezáleží, jestli hmotně nebo duchovně, yes. Ale je to tam takhle jako přirozeně ukotvený. And it's very interesting to see how a man's gross and subtle body are perfectly equipped with the right qualities so he can
fulfill those roles. A je velmi zajímavé vidět, jak vlastně to mužské tělo je přesně zařízeno tak, aby mohlo mít tyhle ty kvality, aby mohlo splňovat tady tyhle role. Yes, that's why as a rule, man's body is stronger. Stronger muscles, broader shoulders, so he can protect. Takže obecně ty mužská těla jsou silnější, mají prostě silnější nohy a ramena, takže aby mohli ochraňovat. Yes, and it's also built into the male nature that he wants to protect a woman. A je to taky, He wants to. He gets some satisfaction from that. je to jako přirozeně ukotvený v jeho přirozenosti, že on chce ochraňovat ženu, má z toho jako dobrý pocit. Yes, and also his intelligence is more rational. A ta inteligence je více racionální. So he can protect. Takže může ochraňovat. Yes, and provide. A zajišťovat. And also take charge. Yeah. Vzít nějakou úlohu. So for example, men can either only work on the rational intelligence or on the emotional intelligence. They cannot work parallel with both. Například muž může fungovat buď na racionální inteligenci, anebo na emocionální inteligenci, nedokáže dělat obojí najednou. Whereas women can work with both parallel. Ale ženy tak dokáží jako paralelně fungovat na obou. Because they need that for their role of mother and caregiver. They have to be emotional, but also rational at the same time. Yeah. Takže oni to potřebují pro tu svoji roli matky a pečovatelky, protože potřebují zároveň jako dokázat být na emocionální inteligenci a zároveň i být racionální. But a man cannot allow himself to get emotional when he has to fight the tiger or something. Muž si nemůže dovolit začít být emocionální, když bojuje s tigrem například. Yes, or when he's in the war and he has to protect the country or something. Nebo ve válce a musí ochraňovat tu zemi. Yes. Also, male subtle body comes along with a stronger false ego. V skutečnosti to mužské jemnohmotné tělo, tak ono přichází společně s silnějším falešným egem. Yes, just to make sure he wants to take charge. Jenom aby se zajistilo to, že on bude chtít vzít tu vedoucí úlohu. So the false ego pushes him that he wants to play that role. Takže to falešné ego takhle jako pušuje, tlačí, aby on chtěl přijmout tu úlohu. If it wasn't for that false ego, he probably wouldn't even want to play the role. Pokud by tam toho falešné ego nebylo, tak on by pravděpodobně nechtěl přijmout. But somebody has to play the role. Ale někdo prostě musí si vzít tu vedoucí So úlohu. that's why Krishna builds in a stronger ego, which motivates him. A proto Krishna vlastně udělal takhle to falešné ego silnější, aby to motivovalo. So and then for his purification, he has to learn in Krishna consciousness to take charge, but as humble servant, not from the false ego motivation. Within Krishna consciousness, a man has to learn to take charge, but as humble servant. A potom skrze Krishna vedoucí úlohu, ale v tom velmi pokorném, jako pokorném postavení. Not with a false ego motivation. Nemá tam tu motivaci toho falešného ega. Není jednoduché. That's a real challenge, actually. To je velmi velký Challenge. výzva. Because usually as soon as we want to take charge, the false ego also wants to be part of it. You know? Že obecně, když jako chceme za něco vzít odpovědnost, něco vést, tak to falešné ego chce být taky součástí. Yeah, so to lead without false ego motivation, that is not easy. Ale zanechat ty motivace falešného ega, tak to není jednoduché. But within Krishna consciousness, a man is meant to learn that. Ale během Krishna vědomí, tak muži by se to měli naučit. Yes. Yeah, so there we can already understand a man's gross and subtle body is actually perfectly designed. Krishna puts the right qualities in natures so he can play those roles.
Takže můžeme pochopit, že ty mužská jemnohmotný i hromohmotný tělo je velmi dobře takhle designovaný, že Krishna vlastně dal přesně takové kvality a přirozenost, kterou potřebují. Even for men to provide for the family also gives them a higher sense of being in this world, a higher purpose. You know? No, to, že zajišťuje tu rodinu, tak tomu dává vlastně ten vyšší cíl, nebo takovou jako... Yes, actually a man is motivated to provide for family when wife and children depend on him. That motivates him and stimulates him. V skutečnosti muže vlastně takhle motivuje, když může dát té ženě a dětem tady to zajištění. Yeah, so I personally find it almost fascinating to see how Krishna puts all the right qualities into the male subtle body and gross body and the female subtle and gross body, just to make sure all the different roles are played. You know? It's fascinating. Takže je to velmi fascinující, když vidíme, že Krishna takhle všechno zajistil a dal mužům i ženám to jemnohmotné a hromohmotné tělo, tak aby bylo zajištěno, že budou hrát všechny ty role. Yes. So now woman's body I like to compare with a different vehicle. A teď je ženské tělo také přirovnáno k jinému vozidlu. I like to compare that with a sports car. Já to ráda přirovnávám k nějakému sportovnímu autu. Yes. Actually, I remember once I gave the seminar, then one of the male participants, they wrote me an email and wrote, well, couldn't you have taken a more flashy car than a tractor, you know, some Lamborghini or something, you know, tractor sounds a little, you know, not fancy enough. Takhle po tom semináři jednou mi nějací jako opravdu se nemohla vysvětlit nějaký jako přirovnání jiný než zrovna traktor, třeba Lamborghini nebo tak, aby to bylo trošku více fancy. So the next day I asked the men, but actually most of them felt perfectly fine with the tractor, you know. They got the point, you know. Ale potom jako další den jsem si ptala, že v skutečnosti jako to pochopili ten bod, takže se s tím traktorem nějak srovnali. Because when your sports car gets stuck in 2 meters of snow, your Lamborghini will not do very much. You actually have to come with a tractor, you know. Když Lamborghini se zasekne někde ve 2 metrovém sněhu, tak moc toho nenadělá, takže potom jste rádi za ten traktor. So, woman's vehicle, sports car. Takže to ženské vozidlo, tak to je sportovní auto. Which means much more, you know, higher, more power, more energy. Yes, woman's energy, feminine energy, much more powerful than male energy. Protože ženská energie je více mocná než ta mužská. Prabhupada says that many times in the Bhagavatam, yeah. Prabhupada to říká mnohokrát Bhagavatam. I mean, all these things are basically based on what Prabhupada says in the Bhagavatam, yeah. Tyhle celé věci, všechny věci jsou založeny na tom, co Prabhupada říká v Bhagavatam. Yes. So, sports car means more flashy, more extras, more fancy. Takže to sportovní auto znamená více takový bleskový a jako načerčený auto. Yes. So now what are the 3 duties of a woman? Not in Krishna consciousness, but just in general, in human society. What are her 3 functions, her 3 roles? To jsou 3 povinnosti, 3 funkce nebo role ženy, ne jako obecně, nejen v duchovním životě, ale obecně v materiálním. What do you think? Nurture. Nurture, yes. Jako vyživovat. Caring. Dávat péči. Yes, to bear children. Men can't do that, but women can. Somebody has to do it. Rodit děti. Někdo to musí dělat. Yeah, so she bears children, she raises them and is the caregiver, not only in the family, but also, for example, in a community. You know, the motherly energy is the nurturing, caring energy. Takže vychovávat ty děti a nejenom ve své rodině, ale i celkově v komunitě, protože ta energie ženská je taková mateřská.
So, and what's the third one? The third one is maybe not so inspire, exactly. Yes. Yes. Prabhupada says in the Bhagavatam, she's meant to be the power of inspiration to the man. Říká, že vlastně žena by měla být jakoby silou, která inspiruje toho muže. And also he says she is the auspicious source of energy to men. To men in generally, not only to the husband, in general. A zároveň je vlastně takovým zdrojem té energie pro muže a obecně nejen pro manžela. Yes. So she is meant to be the energy, the power of inspiration. Že ona je ta energie, ta síla, ty inspirace. So, and again, woman's gross and but subtle body is perfectly designed so she can play those roles. A zase i jemnohmotné, i hrubohmotné tělo je dokonale designováno, takže ona může hrát tuhle roli. So, gross body perfectly designed to bear children. Takže to hrubohmotné tělo je skvěle uděláno, aby mohla porodit děti. And also subtle body, that's why we women have a more emotional nature. So we want to be a mother and a caregiver. A je to jemnohmotné tělo, že díky tomu my jsme na takový jako emocionální úrovni, že chceme mít ty děti a vychovávat je. Like the men have the stronger ego, so they want to lead. In the same way, the women have a more emotional nature, so they want to be mothers and caregivers. Tak jako muži, oni mají silnější ego, takže chtějí vést. One would want to go through all the tapasya of giving birth, being pregnant, oh my God, you know. But because of the emotional nature, that's why a woman wants to play these roles as a rule, you know. Že kdyby takhle tam nebylo, tak která žena by dobrovolně chtěla jako jít do celé ty tapasy, rodit děti, být těhotná, ale díky tomu, že to tak je, tak jí to vlastně takhle ona chce přirozeně. Yes. Also women are very good in multitasking. Takže ženy jsou velmi dobré v tom dělat hodně věcí najednou. They can do so many things parallel. Můžou dělat paralelně spoustu věcí. Because that's what a woman needs to be a good mother and caregiver. You have to be able to, you know, cook so many things at once there, you know. This and that whole thing, you know. Takže to ona potřebuje, aby mohla dávat správně tu péči, vařit a zároveň se starat o ty děti, nakupovat a tak dále. Yes, whereas men usually like to concentrate on one thing, and when that's done, they take the next thing. A proti tomu muži, oni většinou se chtějí soustředit na jednu věc, a když je udělána, tak potom přejdou k ty další věci. Yes. Also women have much more intuitive intelligence. Ženy mají více intuitivní inteligence. Again, they need that to be a good mother. Protože to potřebují, aby byly dobré matky. So they have that intuition that they know what the child needs. Že mají tu intuici, oni vědí, co to dítě potřebuje. And that intuition they have also in other fields. A intuici mají i v jiných oblastech. Whereas men usually are not so intuitive. Ale muži většinou nejsou tak intuitivní. And if a baby cries, they have no clue what to do with the baby. They are helpless. Když to dítě brečí, tak oni moc nemají ponětí o tom, co vlastně potřebuje. Yes, nobody can replace the mother. Nikdo nedokáže tu matku nějakým způsobem nahradit. Yes, the mother has all the right qualities built in, so she is the best caregiver for the child. Všechny ty kvality, ty vlastnosti, takže ona je ten nejlepší poskytovatel péče pro to dítě. Yes. So now in regards to being the power of inspiration, that's why, let me say like this, you know, yeah, in connection with being the power of inspiration, a woman is meant to bring color and beauty into life. A protože žena by měla být zdrojem té inspirace, nebo silou té inspirace, tak ona tomu životu dává takovou jako barvu. Yes. Even sitting here, you know, when we look at the Prabhus, there's not that much color there. You know? It's all dark blue, grey, you know, black. You know? You got a little bit of movie color there.
Probably not that colorful, you know, but then we look at the back there, ooh, there's so many colors there, you know. Když se takhle jenom podíváme, že jako opravdu mají takhle bílou, černou, šedou a se podíváme více dozadu, tak samý barvy. Yes, so I mean life would be pretty boring if all human beings had a male nature. Vlastně život by byl docela nudný, kdyby všechny živé bytosti měly přirozenost mužskou. Yeah, so this is part of a woman being the power of inspiration, that she brings color and beauty into life. Takže to je součást toho, jak žena může být zdrojem inspirace, že ona do života. So, and that's why we women are more on the bodily platform. A proto my ženy jsme více na tom tělesném pojetí. Just to make sure she will want to bring color and beauty into life. Jenom aby se zajistilo, že ona bude chtít přinášet do života více barev a krásy. Yes, so the bodily identification inspires a woman to make herself pretty and decorate and wear different colors and all that. Yeah. Takže to tělesné pojetí to inspiruje tu ženu, aby chtěla se takhle jako různě oblíkat barevně a být krásná. Yes, so it's built into the female body, yeah? Je to prostě takhle dáno, zakořeněno v tom ženském Just to těle. make sure we play that role. Jenom aby se ujistil, že budeme hrát tu roli. And then again, within Krishna consciousness, that is meant to be purified eventually. A Krishna vědomí by to mělo být postupně očištěno. That's why, you know, Vanaprastha ashram is also important for women. Tak to je proto je Vanaprastha ashram tak důležitý i pro ženy. Outside it's so hot. Better not. Outside it's so hot. Better not to open the window and let all the hot air. I just need a little fan. You know, in Ukraine I have this little hand fan, but I don't have it here. You know, these little things you can open up, you know, and fan. But never mind, I use that when I need a bit of air here. Yeah, so what did I say? Yeah, so eventually in Krishna consciousness, women are meant to purify that bodily platform. We are meant to get off the bodily platform. Takže postupně by si žena měla vlastně očišťovat tady to tělesné pojetí. In the same way how the men are meant to get off the false ego platform, we women are meant to get off the, you know, more gross bodily platform. Takže ten muž by měl se zbavit toho falešného ega a žena toho tělesného pojetí. Yes, so that's why Vanaprastha ashram will be women wear more simple, you know, clothes and ultimately go into white with a border when there's still a husband there. So this is part of the culture which helps us to cultivate the understanding that we're not the body. Takže proto na Vanaprastha ashramu, tak ženy nosí jenom bílou barvu, takhle s nějakým třeba lemem, když mají ještě manžela. A je to proto, aby věděli, že nejsou tohle tělo. So, and if we practice sincerely Krishna consciousness, then eventually we will get there. A když upřímně praktikujeme Krishna vědomí, tak nakonec se tam dostaneme. Yeah, so like that we see the vehicles, male vehicle, woman's vehicle, very, very different natures, qualities. There's no question of equality. Takže vidíme, že ty vozidla, mužské i ženské, tak jsou velmi rozdílné a není tam žádné, jako, není to prostě stejný. Yes. There's a nice purport in the third canto, where Prabhupada says the following. Je hezký význam, který dává Šrila Prabhupada ve třetím kantí. Prabhupada says, a man's psychology and woman's psychology are different. Tak říká, že ženská psychologie a mužská psychologie jsou rozdílné. As constituted by bodily frame, protože jsou založený na jako tělesném rámci. a man always wants to be superior to his wife. Tak ten
muž vždycky chce být nadřazený svojí ženě. And a woman, as bodily constituted, is naturally inferior to her husband. A ženská přirozenost je být podřízená manželovi. So, very different. There's no question of equality. Takže to je velmi rozdílné, není ta otázka nějaké stejnosti. And saying they're not equal does not mean one is better than the other. A to, že nejsou si rovní, tak to neznamená, že jeden je lepší než ten druhý. Not at all. Vůbec ne. Because we women play a very important role. Že my ženy hrajeme velmi důležitou roli. Because woman's energy is so powerful. Že ženská energie je tak mocná. And we are meant to be the inspiration to the men. A měli bychom být inspirací pro muže. So we women are like the backbone, the spine of human society, actually. Takže my jsme, ženy jsou jako taková páteř té společnosti. Yes. Actually, since I'm a qualified physiotherapist originally, Já jsem původně kvalifikovaná jako fyzioterapeutka. I came up with this little analogy that the spine in the body is like the part which really upholds the whole body and keeps it straight. Takže já mám takový přirovnání, že ta páteř, to je vlastně část těla, která drží to tělo rovně. So if your spine is broken, you cannot do that much anymore, depending on where it is broken. Takže když ta páteř je zlomená, tak už tolik toho nemůžete dělat podle toho, kde je zlomená. Yes, but where is the spine? Ale kde je ta páteř? It's in the back. Je vzadu. Není vepředu. Even the body. I když drží celé tělo. So we can say that's basically woman's function, woman's position in society. Takže to je vlastně ta funkce You were waiting for this, were you? You were expecting this, already sitting there with the batteries. So what, shall we continue or wait? It takes only 1 second. Okay, fantastic. Formula 1 when they change the... Okay. Yeah, that's why I'm not so fond of these mics, because all the time when I use them, they always stop working. You know? I usually prefer the ones with a cord. Yeah, so where were we? What was my husband? I got all distracted. Oh yes, spine. Yes, that's fine. So even though the spine plays such an important role, but nevertheless it is behind in the background. So and I think this is a nice example to understand woman's position. Yes, that she is meant to give the whole human society that stability and that uprightness. Že ona je určená k tomu, aby té společnosti dala vlastně tady tu stabilitu a to, aby držela. Yes, but at the same time she's meant to keep herself in the background. Ale zároveň musí se držet zpátky. So we can imagine if the spine goes on strike now and wants to be in the front. Můžeme si představit, jak by to dopadlo, kdyby ta páteř začala jako protestovat a chtěla by být vepředu. Spine says, I'm so important. I'm the most important part of the body here. I want to be in the front so everybody can see me. Řekla by, no já jsem tak důležitá, já prostě musím být vepředu, aby mě všichni viděli. So we can just imagine the whole body will be upside down and disturbed if the spine wants to be in the front. Že to celé tělo by prostě se úplně muselo převrátit, kdyby chtěla být ta páteř vepředu. Yes, and that's basically going on in Kali Yuga, really, you know, that the spine wants to be in the front. A to vlastně je v Kali Yuze, že ta páteř chce být vepředu. Yes, and of course, I mean, if we compare the mane to the head,
the women to the spine, of course the spine needs the head and the head needs the spine. You know, they're interdependent. Když přirovnáme muže k té hlavě, tak ta hlava potřebuje páteř a páteř potřebuje hlavu, oni nejsou nezávislí. Yes. In Russian language there is this saying that the women are like the neck and they can turn the head this way or that way. Right? You know that saying? Yes. You have that in Czech language too? Something? Yes. Yes? Okay. So it's a similar idea. V Rusku je takový přísloví, že žena je jako krk a může tou hlavou pohybovat doprava nebo doleva. Yes. So now let's go back to the vehicles. Vraťme se zpátky k těm vozidlům. So as we have in our traffic here in the cities, there are traffic rules. Rules. A tak ve městech tak jsou tam takový dopravní pravidla. And they're meant to keep the traffic in harmony so there is no chaos. A oni musí držet tu dopravu v harmonii, aby to nebyl chaos. So, and in the same way Krishna also has his traffic rules. A Krishna taky má takový dopravní pravidla. Which are also meant to keep everything in harmony and without chaos and accidents and all that, you know. Je to proto, aby bylo všechno v harmonii, aby nebyl chaos a nějaký nehody. So like in the normal traffic here in Prague or wherever, people usually don't take it personal and get offended because of some traffic rule, you know? A třeba v Praze, tak lidé si to neberou nějak osobně a nemyslí si, že je to nějak jako útočný, když vlastně musíte dodržovat ty pravidla. Yeah, so there may be a bridge for trucks over 7.5 tons or something. You know? Může být nějaký most a tam je třeba nápis, nesmíte. So truck driver will not get offended. Oh, it's not fair, and I should go over this bridge too, and you know? No, he understands. Okay, there must be some good reason why I shouldn't go there. Let me go another route. You know? No a ten, kdo řídí ten kamion, tak se necítí nějak jako, že by to bylo nějaký nefér, že by prostě, no já tady nemůžu prostě, tak ale tam se objede to někoho jinudy. So same thing in Krishna's traffic rules. Stejně tak s těmi Krišnovými dopravními pravidly. If we don't identify with the body, then we will not take the traffic rules personal and get all offended or agitated. You know? Pokud se nestotožňujeme s tím tělem, tak potom si nebereme takhle nějak osobně ty dopravní pravidla. Yeah, then we understand, okay, this lifetime I'm driving a woman's body, I'm driving a man's body, so there's different traffic rules. Let me just follow the traffic rules, it's okay. No problem. My chápeme, že no teďka řídím tady to ženské tělo, nebo řídím mužské tělo a jsou tady tyhle ty dopravní pravidla, tak dobře budu to prostě následovat. Yes, but of course also the traffic rules have to be applied with respect towards the driver. A zároveň ty dopravní pravidla tak musí být aplikovány s respektem vůči tomu řidiči. Yes, so let's say a man puts down a woman, you know, oh, get out of the way here, this, that. You know, if he is disrespectful towards a woman, so what does that mean? Takže například, když muž nerespektuje ženu a odstrkuje jí, běž prostě pryč, tak to znamená. What does that show? Co to ukazuje? Two words. Yeah, false ego is always there. False ego je vždycky všude. But what does it show? What does it demonstrate? If he applies the traffic rules in a disrespectful way. Co to znamená, když někdo aplikuje ty dopravní pravidla nějakým způsobem, který není respektující? Myslíš, že je důležitější? He means he considers himself to be more important. Yes, but very simple. What does it mean? Huh?
He doesn't know the rules properly. He knows the rules, but he applies them in a disrespectful way. On zná ty Come pravidla, on, ale somebody špatným must způsobem get to the aplikuje. point. What does it mean? He doesn't understand the spiritual unity. So, and what does that mean? To znamená? Huh? Bodily platform, exactly. Yes. Je na tělesný Yes. pojetí. Yeah, it means he's on the bodily platform. He thinks that person is a woman and therefore she should be put down or something. Že on si myslí, že ta osoba, ta duše je žena a proto jim může takhle jako odstrkovat. And he forgets that most likely in his previous life he was also in a woman's body. A on zapomíná, že pravděpodobně v minulém životě, nebo v nějakém minulém životě, tak on byl také žena. And if he's not careful in the next life, he might again be also in a woman's body. A pokud si nedá pozor, tak možná v příštím životě může být taky žena. Yeah, so he cannot look through the external, bodily concept and see the soul there. Tak on se nedívá skrze ten vnější tělesné pojetí a nevidí tu duši vevnitř. Yes. So that's bodily platform. Takže to je tělesné pojetí. So now I just want to show that Krishna has his good reasons for his traffic rules. Já chci ukázat, že Krishna má dobré důvody pro jeho dopravní pravidla. Without yet now discussing the traffic rule as such. Nebudeme tolik diskutovat dopravní pravidla jako taková. But just making the point that we have to be very careful when we just change them. Ale jenom zkusíme si ukázat ten bod, že musíme být velmi pozorní, když chceme měnit tyhle pravidla. Yes, because they do all have a good reason. Oh yeah, that's a good idea to open that door. Yes, Protože and there's some cool air coming. proč my máme ty dobré pravidla, tak proto je dost dobrý důvod. So there is one traffic rule, let me see if you guess that, which is still observed in many temples. Takže jedno takové dopravní pravidlo, schválně si to uhádnete, pořád ještě je dost často aplikováno ve většině In the chrámech, temple room. v chrámové místnosti. And in some temples the rule has been changed. A v některých chrámech tak už to pravidlo bylo změněno. So what do you think, which traffic rule I'm talking about? Co myslíte, o čem mluvím? Well, originally the traffic rule was different. Takže že ženy jsou na jedné straně a muži na druhé straně. A ve skutečnosti původně to pravidlo bylo jiný. When I joined Krishna consciousness, the rule was different. It was not side by side. A když já jsem se přidala do vědomí Krishny, tak to pravidlo bylo jiný, nebylo to jako jednostranná a druhá strana. Even now we have the traffic rule that the men are in the front and the women are in the back. A teďka máme tohleto dopravní pravidlo, že muži jsou vepředu a ženy jsou vzadu. It's not side by side here, how you are sitting now. Není to na stranu, tak jak sedíte. So originally this was Krishna's traffic rule actually, that the men are in the front and the women are in the back. Že takhle to bylo původně tohleto pravidlo, že muži jsou vepředu a ženy vzadu. Now thinking back of the three roles the men have and the women have, we just discussed, so we can understand why is Krishna giving the traffic rules like that the men are in the front, the women in the back. What's behind it? A když jsme si takhle vysvětlili ty tři role každé ženy, tři role muže, tak můžeme pochopit, proč to tak je, že muži jsou vepředu a ženy vzadu. What does it to the men? Co to jako znamená pro muže? Yes. They have to protect. No, not sure if they protect so much when they sit here in the front or something. Aby se nekoukali kože. Huh? To concentrate on Krishna. Well, we all have to do that. Všichni se musí koncentrovat na Krishnu. Aby se nekoukali That men are not looking at women. Well, that is true, because men are actually distracted and agitated through the eyes, women more through the ears, but men through the eyes. So naturally,
if a man even sees next to him, you know, some beautiful young lady, can be pretty distracting. You know? Takže je to pravda, protože muži jsou jakoby rozrušení vlastně skrze zrak, ženy spíše skrze sluch, takže když ten muž vidí nějakou krásnou mladou ženu vedle sebe, tak může to rozrušit. So it can be pretty distracting, especially if she doesn't cover her head. Takže může to být velmi rozrušující, speciálně když ona si nezakrývá vlasy. And her beautiful hair. Má nějaký krásný vlasy, nezakrývá si hlavu. Some interesting tattoo on the back there. Má nějaký zajímavý tetování vzadu. And you wonder how that continues underneath her blouse there. A pod bluzou to ještě pokračuje. So it can be very distracting. Takže může to být velmi rozrušující. So yeah, that is one reason why the men are in the front and the women at the back, so they're less distracted by the women, yeah. Takže to je jeden z důvodů. But what else? Co dál? Thinking of his roles he's meant to play. Protože chce přirozeně vést, tak proto je dopředu. Because he naturally wants to lead, so he's in front. Exactly. It inspires him and motivates him to take charge because he's in the front. Exactly. Exactly. To motivuje, aby vzal tu vůdčí úlohu, protože je vpředu. So, and what does the traffic rule to the women who are in the back? A pro ženy, když jsou vzadu, co je to pro ně jako pravidlo? Následují. So they can follow. Exactly. So that helps them to cultivate the mood of being more in the humble and subordinate position and follow. Exactly. Takže přesně tak to inspiruje jako být pokorně takhle vzadu a následovat. Yeah, so I mean there are good reasons why Krishna has certain traffic rules. Takže jsou jako dobrý důvody, proč má Krishna určitý dopravní. Yeah, and we have to be very careful when we just change them. You know? A musíme být velmi opatrní, když je prostě změníme. Yes, because I remember when I became a devotee, it was always men in the front, women in the back. And then I can't remember when it was, beginning of the 90s or something, 91, 92 or something, or 90. Then all of a sudden the side by side came in. You know? Když jsem se stala jednou, tak si pamatuju, že to takhle bylo a potom někdy v 90. letech, asi 91, yes. Tak najednou se to začalo, takhle se to změnilo, bylo to na ty strany rozdělené. And of course it depends a bit on how the temple room is laid out, but sometimes it's not very practical. If the temple room is narrow, you know, and then the men are there, the women, and nobody can really dance, and it's not very practical and comfortable, really, you know. Samozřejmě to i záleží na tom, jak je ta chrámová místnost uspořádaná, ale většinou to prostě není praktické, když je takhle jako úzká a tak vlastně ani jedna strana nemůže třeba nějak tancovat, je to nepraktické. But anyway, I don't want to discuss the traffic rule in itself. I just want to make the point that there are good reasons, you know, and we have to be very careful, you know. Takže nechci takhle jako diskutovat přesně jakoby ty pravidla, jenom chci říct, že jsou jasná, jako důvody jasné a měli bychom být opatrní, když je měníme ty pravidla. Yes, actually once I was in Tirupati in South India on a GBC meeting there. Jednou jsem byla v Tirupati v Jižní Indii na GBC meetingu. And Tirupati, South India, there was Krishna's traffic rules still there, that the men are in the front, the women are in the back. A v Tirupati, v Jižní Indii, tak tam pořád to dopravní pravidlo je, že muži jsou vepředu a ženy vzadu. So there was quite a bit of protest coming from the Western women, you know. It was a whole thing, you know, a whole big discussion. A byla tam velká diskuze, protesty, které přicházely od těch západních žen. Yes, and the poor temple president, the women were all going and chastising him, you know. Hlavně vůči temple prezidentovi, že ty ženy chodily a takhle kárali. So then later I discussed it with him in private, the whole situation. A já jsem s nimi potom diskutovala celou tu situaci. And then he said to me, you know, my wife, she would not even want to be in the front. She would feel so uncomfortable. She would not want to be there.
Já jsem takhle privátně to diskutovala s tím temple prezidentem a on řekl, no, ona třeba moje žena, tak ona by ani nikdy nechtěla být takhle vepředu, jako aby byla vepředu. And then at the Guru Puja, I was watching the local ladies. A já jsem potom během Guru Puji sledovala ty místní ženy. They were right in the back there, you know? Oni byli všichni vzadu. But they didn't mind at all. Ale vůbec jim to nevadilo. With such deep prayerful mood, they were chanting the Guru Puja song, you know, the prayers. Oni takhle tím velmi jako odevzdaným způsobem takhle zpívali tu Guru Puju, ten vačan. And I could see deeply in their hearts, they were connecting with Prabhupada. A oni takhle velmi ze srdce byli spojeni s Prabhupádou. They didn't care where they are standing in the temple room. A bylo jim to úplně jedno, kde v tom temple roomu jako stojí. Yes, and I started understanding actually, you know, if we think the development of bhakti depends on where we stand in the temple room, then we are missing something. Potom jsem si uvědomila, že pokud my si myslíme, že ten pokrok v oddané službě záleží na tom, na jakém místě stojíme v chrámové místnosti, tak potom nám něco uniká. And actually it can even be a blessing that we stand in the back, because that forces us to connect with Prabhupada on deeper levels. Otherwise we will not want to be there. You know? We will get so frustrated and walk out. You know? V skutečnosti to může být i požehnání, že takhle stojíme vzadu, protože nás to ještě jakoby více nutí jako spojit se s Prabhupádou na vyšší úrovni, jinak bychom třeba nešli. Yes. Whereas for a man who is always there in the front, Ki Jai, Haribol, you know, it can be very easily an external thing that he just likes to be there and be seen and noticed and in the camera and all this, you know. Když to třeba pro muže, to může být taková vnější věc, že jako chce být viděn a být na kameře. So actually what seems to be externally a disadvantage that the women are in the back can be very well turned around into an advantage. To, co vypadá jako vnějšně nějaká diskvalifikace, nějaká nevýhoda, tak může ve skutečnosti duchovně být prospěšné. Yes, so we have to learn to see things a little more deeply and not just so externally and shallow, you know. Musíme se naučit vidět ty věci více do hloubky, nejenom takhle vnějšně. Yes. Before we open up for questions, I do want to read you this funny interview of some reporter with Srila Prabhupada. Ještě než se dostaneme k otázkám, tak bych vám chtěla přečíst takový legrační interview Srily Prabhupády s jedním reportérem. Because it is quite humorous. Je to velmi vtipné. And at the same time, Prabhupada so expertly, you know, answers all these challenging questions the reporter has, you know. Zároveň Srila Prabhupáda takhle expertně zodpovídá všechny tyhle ty otázky, které jsou takové jako vyzývavé otázky od toho reportéra. So this was in 75. Bylo to v roce 75. And of course, let us remember when Prabhupada established the movement in the Western world, this was the heights of this whole man-woman equality and women's liberation and, you know. Víme, že když Srila Prabhupada ustanovil vlastně mezinárodní společnost, tak bylo to zrovna takový jako na vrcholu té diskuze ve světě, že ženy a muži jsou si rovní. So Prabhupada very often he was really challenged on this point of man-woman equality, you know. Takže často on čelil tady těm jako vyzývavým otázkám ohledně té rovnoprávnosti žen a mužů. Yes. So let us read this. Takže přečteme si to. So the reporter asks, what advice do you have for women who do not want to be subordinate to men? A ten reportér se zeptal, jakou máte radu pro ženy, které nechtějí být podřízeny mužům? Prabhupada says, it is not my advice, but the advice of the Vedic literatures, that a woman should be chaste and faithful to her husband. Není to moje rada, ale rada védské literatury, že žena musí být čestná a odevzdaná svému manželovi. So she says, what should we do in the United States? We are trying to make women equal to men. A co
Ten reportér říká, co máme dělat my v Americe. My se snažíme, aby byly ženy rovnoprávné s muži. And Prabhupada says, you will never be equal with men. A Prabhupada říká, nikdy nebudete rovnoprávní s muži. Because in so many respects, your functions are different. Protože ve spoustě věcí, tak vaše funkce jsou rozdílné. Why do you say artificially they're equal with men's? Proč říkáte takhle uměle, že jste stejná jako muži? The wife has to become pregnant, not the husband. Protože žena musí se stát těhotnou, ne ten manžel. How can you change this? Jak to dokážete změnit? Both the husband and wife will become pregnant? Jakože oba dva budou těhotní, ten manžel i ta manželka? Is it possible? Je to možné? Reporter, no reply, she's quiet. A ta reportérka nic neodpověděla, byla potichu. And Prabhupada repeats, is it possible? A Prabhupada takhle jako znova se zeptal, je to možné? So then she says, no, it is not. A ona říkala, no to není možné. Prabhupada. Then by nature, one has to function differently from the other. A Prabhupada říká, tak potom přirozeně jeden má jiný funkce, musí fungovat jinak než ten druhý. So the reporter, why does it mean that women have to be subordinate just because they bear children and men can't? A ta reportérka se zeptala, a proč teda znamená, že ta žena musí být podřízená jenom proto, že rodí děti a muži nemůžou? By nature, as soon as you get children, you require support from your husband. A Prabhupada říkal, přirozeně, když porodí žena dítě, tak potřebuje podporu od toho manžela. Otherwise, you are in difficulty. Jinak má problémy. Reporter. Many women with children have no support from their husband. A ona říká, no mnoho žen s dětmi tak nemá žádnou podporu muže. Then they have to take support from others. Prabhupada říká, tak oni musí ale být podporovány někým jiným. You cannot deny that. Jo, You cannot deny. nemůžete to popřít. The government is giving them support. Protože ta vláda jim dává tu podporu. Today the government is embarrassed. Embarrassed. Teďka ta vláda v dnešních dnech tak je takhle jako rozrušená. If the husband supported the wife and children, the government would be relieved of so much welfare expenditure. Kdyby ten manžel podporoval tu rodinu, tak ta vláda by neměla tak velký útraty za to podporovat single matky. So that is a problem. Takže to je problém. She asks, what happens when women support men? A ona se zeptá, a co se stane, když ženy podporují muže? Proper. First of all, try to understand that you are dependent. A Prabhupada říká, nejdříve se snaž chápat, že jsi závislá. After a man and a woman unite, there are children. Když se muž se ženou spojí, tak jsou děti. And if the man goes away, you are embarrassed. A když ten muž odejde, tak ty jsi jako z toho rozrušená. The woman is embarrassed. Ta žena je z toho rozrušená. Why? The poor woman is embarrassed with a child. A proč? Protože ta žena vlastně má to dítě. She has to beg from the government. A ona musí se obrátit na vládu. So do you think it is a very nice thing? Myslíš si, že je to hezká věc? The Vedic idea is that a woman should be married to a man. Takže ta vědecká myšlenka je, že ta žena se musí dát za manžela. And the man should take care of that woman and the children independently. A muž se musí postarat o ženu i o dítě. So that they do not become a burden to the government or the public. Aby se nestali zátěží pro vládu nebo společnost. And she says, do you think that the social unrest, and then ... A ona se zeptá, myslíte si, že ta sociální jako neklid? Prabhupada, I am thinking like this. A Prabhupada říká, jo, já si to myslím. You give me the answer. Ty mi dej odpověď. Simply you go on questioning. Jenom se pořád ptáš na něco. I will question you. Já se zeptám tebe. Do you think this burden to the government and the public is good? Myslíš si, že tady tenhle ten jako
jako těžkosti pro tu vládu, takže je to něco dobrého. Reporter, I don't understand what you're saying. A ta reportérka říká, já nerozumím, co říkáte. But every year the government has to pay out millions of dollars in aid to dependent children. No a Prabhupád říká, každý rok tak ta vláda musí platit miliony dolarů těm nezaopatřeným dětem. Do you think that this burden caused when the husband goes away from the wife, this burden to the government and the public is good? Myslíte si, že tahle ta zátěž je dobrá pro tu vládu a pro veřejnost, když takhle muž odejde od ženy? Reporter, no. A reportérka ne. Papa. That has happened because the woman does not agree to be subordinate. A Prabhupád říká, tak tohle se děje proto, že ženy nesouhlasí s tím, že jsou podřízené. She wants equal freedom. Ona chce nezávislost i rovnost. Prabhupada is really hitting the nail on the head here. Že tady Prabhupád opravdu ležel hřebíček na hlavičku. And the reporter. And if women were subordinate to men, I suppose that will solve all our problems? A reportérka se ptá, a když by tady ženy akceptovaly to, že jsou podřízené, tak by to vyřešilo všechny problémy? She's trying to be sarcastic, you know. So it would solve all the problems if women would be subordinate to men. You know, she's trying to provoke him here. Vyřešilo by to všechny problémy, se ptá, snaží se to provokovat. And Prabhupada says yes. A Prabhupada říká, ano. The husband wants that his wife should be subordinate and faithful to him. Ano, ten muž chce, aby ta žena byla mu věrná a podřízená. Then he is ready to take charge. A potom on je připravený vzít tu vedoucí úlohu. Man's mentality and woman's mentality are different. Ženská mentalita a mužská mentalita jsou rozdílné. So if the woman agrees to remain faithful and subordinate to the man, then family life will be peaceful. Takže pokud žena souhlasí, že je věrná a podřízená manželovi, tak potom ta rodina může být v pořádku. Otherwise the husband goes away and the woman is embarrassed with the children. Jinak ten muž odejde a ta žena prostě zůstane sama s dítětem. And it becomes a burden to the government and the people in general. A je to potom zátěž pro tu vládu a obecně pro všechny lidi. And reporter, is there anything wrong when the woman works? A ta reportérka se ptá, je něco špatně na tom, když žena pracuje? But there are so many things wrong. Je tak spoustu věcí špatně. But the first thing is, why should some man's wife and child become a burden to the government or the public? Ale hlavní věc je, proč by měla být ta žena a její dítě zátěž pro vládu a společnost. First of all, answer this. Nejdřív mi odpovězte toto. Why should she become a burden? Proč ona by se měla stát zátěží? So Prabhupada is really hammering this point, you know? Prabhupada se snaží opravdu tady ten bod. And reporter is not replying. A ona neodpovídá. And Prabhupada, what is your answer? Tak co je to odpověď? And then the reporter says, well, men are burdens to the government too. Takže ona říká, no, muži jsou také zátěž pro tu vládu. The ultimate answer. So then, Prabhupada, do you think from the social point of view that this situation of women and fatherless children is a very nice thing? Prabhupada se ptá, takže vy si myslíte, že tady tahle věc ohledně žen a dětí, když jsou nezaopatřený, takže je to dobrá věc? And reporter, what I'm trying to say is that this may happen to some women. I'm talking about women who are not ... Takže ta reportérka se snaží jako říct, no, to se může stát nějakým ženám, já mluvím o ženách, které jsou a 3 tečky. So Prabhupada cuts her off, he says, this is the general pattern, you cannot say some. A Prabhupada ji takhle přeruší a říká, tohle to je obecný vzorec, nemůžete říct jenom, že někdo. In America, I see that they are mostly women, and he doesn't finish the sentence. A on říká, v Americe, tak já můžu vidět, že tam jsou většinou ženy, které, a nemůžu to dopovědět. The women should be subordinate to men, so that the man can take charge of the woman. Že Prabhupada říká, že ženy musí být
podřízené muži, aby ti muži mohli vzít vedoucí postavení úlohu. then the woman is not a problem to the public. A potom ta žena není problémem pro tu společnost. And reporter asked, is this true for all women and all men? A reportérka se ptá, a jako platí to pro všechny muže a všechny ženy? She thinks maybe only for Indian men or something and women. Možná si myslí, že to platí jenom pro Indii a ne pro Američany. And Prabhupada says, yes, that is the law of nature. A Prabhupada říká, ano, je to zákon přírody. You take even the dogs, they also take care of their children. Vemte si třeba psy, tak oni taky se starají o své děti. The tigers, they take care of their children. A i tygři. So in the human society, if the woman is made pregnant and the man goes away, then she is embarrassed. Takže v lidské společnosti, když ta žena otěhotní a ten muž odejde, tak je to pro ní problém. She has to beg from the government. Musí se obrátit na vládu. That is not a very good situation. A to není dobrá situace. Reporter, what about women who do not have children? A co ohledně žen, které nemají děti? She tries her best to, find something there. Žena se snaží opravdu, jak nejlíp může, aby něco našla. So Prabhupada says, well, that is also another unnatural thing. A Prabhupada říká, no, tak tohle je další nepřirozená věc. Sometimes they use contraceptives or they kill their children, abortion. Někdy oni používají antikoncepci nebo zabíjí své děti potratem. That is also not very good. Tak to také není dobré. These are all sinful activities. Všechno jsou to hříšné činnosti. And she says, excuse me? A ona se ptá, promiňte? She doesn't understand what sinful activities are. Ona asi nerozumí, co jsou hříšné činnosti. Prabhupada, these are sinful activities, killing the child in the womb and taking shelter of abortion. Takže tohle jsou hříšné činnosti, zabíjet děti v lůně a vzít jakoby výhodu z toho potratu. These are all sinful activities. To jsou hříšné činnosti. And one has to suffer for them. A člověk pak musí kvůli tomu trpět. Reporter, is the social unrest in this country caused because... ... A ona se ptá, ta reportérka, je ten neklid ve společnosti kvůli tři tečky. Prabhupada, because of these things. A Prabhupada, kvůli těmhle věcem. They do not know that. Oni to nevědí. Yes. Yeah, so every time when Prabhupada was asked about this man-woman equality, he always answered like that. Woman becomes pregnant, man cannot. How can they be equal? You know, that was always his way how to deal with this topic. Takhle vždycky, když se Prabhupada zeptali na tady tu rovnoprávnost muže a ženy, tak on vždycky takhle odpovídal, že ženy můžou být těhotný a muži ne, takže co je tam jako rovnoprávnost. Yes, a very simple argument which is difficult to refute, you know? Velmi jednoduchý argument, který je těžký nějak jako překonat. Yes. I mean, there's also, I've got a few more interesting quotes here, but one I definitely want to read. Ještě mám další různý citáty, ale jeden z nich chci určitě přečíst. This is also in July 75, same month. Je to v červenci, taky 75, stejný měsíc. This was 7th of July and this is 1 week later, 14th of July. Takže ta reportérka ho zpovídala 7. července a tohle je potom 14 dní později. And this is on a morning walk. A je to na ranní procházce. Prabhupada says, free prostitutes. A Prabhupada říká jako volné prostitutky. You go to a prostitute, normally you have to pay. Normálně, když jdeš za prostitutkou, tak musíš zaplatit. Here they have arranged in such a way that free prostitute is loitering on the street. Ale oni to takhle zařídili, že ty prostitutky zdarma jsou na ulicích. And you can enjoy anyone. A můžeš si užít každého. This is their plan. To je jejich plán. They are rendered into beggar, the women, and they are thinking equal rights. Oni, ženy, tak jsou vlastně postaveni do té role žebráka a myslí si, že díky tomu mají rovnoprávné, se mají jako rovnocenní. Yes, and there's a few more quotes where Prabhupada makes the same point. A stejný bod takhle v dalších jiných citátech. So in other words,
this whole understanding, this whole propaganda of man-woman equality, this was actually a conscious plan. Takže celá tady tahle propaganda toho, že muži a ženy jsou si rovní, tak to bylo ve skutečnosti vědomý plán. Just to make sense gratification easy available. K tomu, aby se to uspokojování smyslu stalo lehčí dostupný. Because as we said, in materialistic culture, sense gratification and sex life is considered the highest thing. Že jsme si říkali včera, tak v materiálním životě ten sexuální život a uspokojování smyslu, tak to je považovaný za nejvyšší. So just to make it easy available, that's why this man-woman equality was consciously propagated. Takže proto, aby to bylo více dostupné, tak tady ta rovnoprávnost muže a ženy, tak se takhle schválně vědomě propaguje. Because it relieves the man from the responsibility. Protože to uleví tomu muži z odpovědnosti. So that they can just say, okay, yeah, it was very nice with you, yeah, you're pregnant, but anyway, we are equal, so see you later. Protože on může jednoduše říct, no bylo to hezké, teďka jsi těhotná, ale my jsme si rovnocenní, takže se uvidíme příště. Actually, once on my travels, I met one new devotee who moved into the temple. Během svého cestování tak jsem potkala jednoho mladého baktu, který se zrovna přistěhoval do chrámu. And he told me that his girlfriend is pregnant. A on mi řekl, že jeho přítelkyně je těhotná. And he just left her and moved into the ashram. A on ji opustil a šel do ashramu. And I chastised him. I said, how can you do this? She's pregnant. You know, how can you leave her? Já jsem ho velmi kárala a říkala jsem, jak si ji mohl opustit, teď ona je těhotná. And she was actually a nice girl. I met her later. Já jsem ji později potkala a ona byla moc hezká osoba. So when I chastised him, he gave me an answer. A když já jsem ho takhle kárala, tak on mi dal odpověď. And you know what he said? Víte, co řekl? He said, well, I thought we are equal, and after all, the government pays. Já jsem si myslel, jako já myslím, my jsme takhle rovnocení a potom jako ta vláda, ona ji zaplatí. Exactly what Prabhupada is saying here, you know? Přesně to, co Prabhupada tady říká. I couldn't believe it. I was so shocked, you know? But that was his justification. Well, we are equal, and after all, government pays, so I can just go, no problem. A to byla taková jeho omluva, že no, my jsme rovnocení a potom ta vláda, ona ji bude platit. So that's what this equality, you know, what effect this equality has on the man's psychology, you know? It relieves him from any responsibility. Takže tenhle ten efekt to má na tu psychologii mužskou, že ono to úplně jako osvobodí od té zodpovědnosti. Yeah, so that's why Prabhupada says free prostitution. Prabhupada říká prostitutky zdarma. Normally you have to pay, but here in the Western world they arranged, they're hanging around Saturday night on every street corner and every pub, and you can just pick any of them. Normálně za ně se musí platit, ale teďka v moderním světě, tak v sobotu večer jsou na každém rohu a můžete si vybrat. Yeah, so Prabhupada could completely look through this. He could understand the whole thing. A Prabhupada to přesně takhle jako mohl prohlídnout, on chápal tu věc. Yes, he could completely understand. Mohl to úplně pochopit. Yes. And of course, yeah, you know, everybody runs into this trap, you know, the women, you know, thinking, oh yeah, so progressive, we are equal, you know, they're all going for it and not realizing that they're cheated, you know. A ženy takhle úplně běží do té pasti, jo, to je úžasný, my jsme takhle rovnocenní a prostě neví, že je to vlastně, že jsou podvedení. Yes, and now 50 years later, I think it is very clear that this whole man-woman equality hasn't given the women any benefit whatsoever, you know. A teď po 50 letech já myslím, že je velmi jasné, že tady ta rovnoprávnost muže a ženy, takže to těm ženám nedalo vůbec nic dobrého. Has only made their life more difficult. Dělalo to jejich život jenom těžším. Yes, so many single mothers struggling and you know. Tak spousty single matek, který tak mají problémy. So it hasn't given the women any kind of benefit whatsoever. Takže nám to nedalo vůbec žádný benefit. But one little thing I want to go back to the whole role
understanding that men have their roles, the women have their roles. Takže ještě se chci vrátit k tomu, že muži mají nějaké své role a ženy taky. Which I find really important to clearly understand. Které já si myslím, že je velmi důležité, abychom to pochopili. That in material life, the main criteria who is doing what is who is best at it. Protože v hmotném životě to hlavní kritérium, co kdo dělá, je, že musí v tom být nejlepší. Yes, because in material life we are simply interested in the result. Protože v materiálním životě, tak my jsme, jako nás zajímá jenom ten výsledek. So, and then the criteria is whoever is best at it should do it. Takže to kritérium, kdokoliv je v tom nejlepší, tak by to měl So, if the woman is better at earning money or doing this, doing that, okay, let her do it. She's so good at it. Takže když žena je tak dobrá vydělávat peníze, tak měli bychom jí to nechat dělat. But in spiritual culture, there is a different criteria. Ale v duchovním životě tak je jiné kritérium. Because in spiritual life, we are not that interested in the result. That's Výsledcích tolik závislí, to je interested is in purification. ale ta hlavní, to, co nás zajímá, tak je očištění. So therefore, in Krishna's system, the main criteria is whose duty is it? Takže proto v Krishnově systému hlavní kritérium je, čí je to povinnost. And that makes a whole big difference. A to dělá úplně naprostý rozdíl. Completely. Right? But we are so conditioned, also even within Krishna consciousness, we are so conditioned by the material criteria to think who is best at it. Ale my dokonce i v Krishna vědomí můžeme být takhle jako podmínění tímhletím materiálním kritériem, kdo je v něčem nejlepší. And we forget that no, in devotional life, the criteria is whose duty is it. Ale my zapomínáme, že ne, že v duchovním životě to kritérium je, čí je to povinnost. And Krishna in Bhagavad Gita even makes that famous statement. A Krishna v Bhagavad Gita i říká tady tenhle velmi známý verš. He's saying better to do your own duty imperfectly rather than somebody else's duty perfectly. On říká, je lepší dělat svoji povinnost nedokonale, než cizí povinnost dokonale. Yes, and he says, you know, that if we do somebody else's duty, even if we do it perfectly, but it will disturb everything. Takže je to jasné, když vlastně my děláme něčí jinou povinnost, i perfektně, tak ono to bude dělat jenom rozruch. Yes, the whole natural balance in society will be disturbed if we do somebody else's duty, even if we do it perfectly. Takže celá ta přirozený balans té společnosti tak bude úplně rozrušený, protože i když děláme perfektně, ale něčí službu. Yes, so even within our ISKCON communities and devotees' lives, we don't really live according to this understanding. Takže my v Krishna vědomí, ten duchovní život, nežijeme opravdu s tím pochopením. Yes, very often I hear, but yeah, he is so qualified in this, she is so qualified in that, so let her do it, let him do it. But no, that's not the criteria. Whose duty is it? That's the criteria. Takže často slýchám, jako jo, tenhle ten je v tom tak kvalifikovaný, tahle je tak kvalifikovaná, měli bychom ho nechat to dělat, ale ne, to není to kritérium. Kritérium je, čí je to povinnost. So that just shows how deep and subtle this materialistic conditioning is. Takže ukazuje to, jak velmi hluboko a jemnohmotně vlastně to materiální podmínění v nás je. Yes, and we bring that in our devotional life and we apply there this materialistic outlook on things. A my to přinášíme do svého duchovního života, tady tenhle ten materialistický pohled na svět. Okay, sorry that I talked so long. Let me see if there's anyone else for discussion. Jsou tady nějaký body k diskuzi? Yes. Když je v chrámu taková situace, že nejsou třeba prabhus, který by měli kapacitu přijmout nějaké vedoucí zodpovědné služby, tak jako jak se to řeší, nebo může to vzít jako ta žena, když je třeba má pěkný postup. So, if there is this case in the temple, in any
many temples that there is no one from Prabhus who can take charge. So could possibly a woman also take charge if she has a nice attitude? Well, this is a big topic. To je velký téma. I mean, first of all, we have to ask ourselves, why is it that there's no man to take charge? No, tak hlavně se musíme zeptat, jako proč to tak je, že tam není nikdo z mužů, kteří by to vzali. Yes. And I mean, as we said, we women are meant to be the power of inspiration to the men. A jak jsem řekla, my ženy bychom měli mít víc síla, zdroj toho, ty inspirace pro muže. Yes. So very easily, and this is the same principle we find even in the family unit, not only in the community, but even in the family unit. Že i na úrovni té rodiny to najdeme, nejenom jako v komunitě. So if the wife takes charge, then the husband naturally backs off. Když ta žena převezme tu vůdčí úlohu, tak přirozeně ten manžel se stáhne. I mean, again, in this book I'm describing the whole thing in so much more detail. V téhle knize já vysvětluju celou tu věc v detailech. Because one of the most painful things for a man is when he looks like the loser in the eyes of the woman. Protože nejvíce bolestivá věc pro muže je, když v očích svojí ženy vypadá jako ten, kdo prohrál. Yes, if she says, why did he do it like that? I could have done it a lot better. Yeah? Když ona řekne, proč to takhle udělal, já bych to dokázala úplně mnohem lépe. And why didn't you do as I told you? Proč to neudělal tak? I told you to do like that. Yeah? Proč to neudělal tak, jak já jsem ti říkala, když jsem ti to říkala, jak to máš udělat. Yeah. This is for a man like 1000 knives into his heart. Je to pro muže jako 1000 nožů do srdce. Very disempowering. Úplně ho to jako disempowering. The opposite of empowering. Tak velmi toto sílu. Yeah, it's almost paralyzing for him. Je to paralizovaný. If he feels she knows it all better, then because he doesn't want to have this painful situation where he looks like a fool and she could have done it a lot better, then he just backs off, all right, you do it. You know no better. You just do it. Protože on má třeba tuhle zkušenost, ví, že ona prostě takhle reaguje, tak místo toho, aby jako měl ten nepříjemný pocit, tak radši se stáhne a řekne, dobře, dělej to ty to umíš lépe. Yes. So and then he becomes more and more wimpy and lethargic and undecisive. He can't make decisions because he's always afraid or she knows it all better. Yeah. A proto on potom se stane takovým letargickým a neumí se rozhodnout, protože ví, že no, ona to vždycky ví nejlíp. And then the women become more masculine and the men become more feminine. A potom ta žena se stane více maskulinní a ten muž více feminní. And ultimately both are frustrated. A oba jsou potom frustrovaní. Yes. Yes. So this is actually one reason why the men in Kali Yuga are becoming more and more useless. A to je jeden z důvodů, proč muži v Kaliuze jsou víc a víc sorry to say. Yeah, because we women are competing. Je to proto, že ty ženy s nimi soupeří. And often we are so good in things. A často třeba jako ženy jsou dobré ve věcech. Yes. But as Krishna says, you know, better to do your own duty imperfectly than somebody else's duty perfectly. It puts things out of balance. Ale Krishna takhle říká, je to lepší dělat věci, svoji povinnost nedokonale, než cizí povinnost dokonale. To potom dává ten balans. So of course it doesn't mean that we women can't do anything. It doesn't mean that. Samozřejmě to neznamená, že ženy nemůžou dělat nic. Yeah, I mean, you know, and traditionally the wife in a big family, she had to run the whole show there, you know, my God, you know. Tradičně ta žena ve velké rodině, tak ona musela prostě měla tam svoji celou show. Yes, and as I said, we women are good in multitasking. We are often very good organizers and managers because it's actually required to arrange and organize a big family.
A my ženy jsme dobré v tom dělat spoustu věcí najednou, jsme dobrý i managementu nebo organizování věcí, protože musíme tu rodinu dobře organizovat. Yes, because there's the cows and the animals and produce, harvest, and you know, it's quite a bit to manage there, you know. Takže je tam spousta k tomu, jako co manažerovat vlastně. Tady jsou krávy, tady jsou další zvířata, tady je nějaká produkce. Yes, so it's not that the women are just rolling chapatis all day or something. Takže není tak, že ty ženy jenom válily čapaty celý den. Yes, so you know they were always organizing a lot of things. Definitely. Vždycky budou organizovat hodně věcí. Yes, yes. But what makes it very destructive is the competitive nature. Ale co velmi jako rozrušuje, je ta, jako když někdo soupeří nějak. Yes, when women compete with men. Když ty ženy soupeří s muži. Yes, and that's just the modern mood, you know. A to je ten moderní nálada. Yes, coming through this whole equality propaganda. A pochází to z celé té propagandy, té rovnoprávnosti. We women are strongly in competition with the men. My ženy takhle silně jako soupeříme s těmi muži. And we have this mood that we always want to prove that we know better and we can do it also and maybe even better and. A máme tu náladu, že to musíme dokázat, že vlastně vždycky to víme lépe a umíme to lépe. Yes, and usually the male nature, if a man is a bit of a man still, then he doesn't he cannot tolerate this competitiveness of women. A pokud ten muž je pořád ještě muž opravdový, tak on to nemá rád a nedokáže to jako překonat, tady tu soupeření ty ženy. His ego cannot tolerate it. To ego to prostě nedokáže tolerovat. Yes. Because he's driving the tractor. Protože on řídí ten traktor. Yes, yes. But if she is in a very motherly mood, you know, and keeping herself in the background, pokud ona je v té mateřské náladě a drží se zpátky, and she pushes the men to the front and wants them to be glorious heroes, a to muže takhle tlačí dopředu a chce, aby on byl ten slavný a ten hrdina. and she wants them to get the credit, aby on dostal ten kredit. and she allows them to be in the forefront, doing the official leading things there. A ona dovolí, aby oni byli takhle vepředu, dělali ty oficiální. But she is in the background and she, you know, orchestrates things. A ona je vzadu a takhle jako dělá ty Then it's no problem. Tak to není problém. Like in the family, the husband is the official family head. Jako v rodině, tak ten manžel je oficiálně ta hlava té rodiny. But let's be honest, who runs the show? It's the mother. Ale kdo tam jako dělá tu show, je to ta matka. Yes. She ties up everybody's hearts there in the family through her cooking and caring. You know, so that's how she controls through her service mood. Ona si sváže srdce všech těch členů rodiny skrze tí péče a to vaření, takže ona vlastně je ten služebník, díky té služebnické náladě. She lets the husband be the official family head there. Ale nechává to manžela, aby byl ta hlava té rodiny. A smart wife will let him alespoň jako chytrá žena, official leader there. But she runs the show and controls ultimately everybody. Ale ona takhle jakoby kontroluje ostatní. Like Radharani controls the supreme controller. Tak jako Radharani ona kontroluje toho nejvyššího kontrolora. But not by telling him what to do and what not to do. Ale ona mu neříká, co má dělat a co nemá dělat. But she controls through her devotion, through her selfless mood of sacrifice. Ale skrze svoji oddanost a skrze tu nesobeckou vlastně odříkání nebo takhle, tak ona ho kontroluje. So same principle in a perverted reflection is also, you know, in the man-woman dealings. A stejný princip, jenom v té převrácené podobě, tak je tady v tomhle žena muž, jak se k sobě chovají. Yes. Any other point? Nějaké další věci? Yes. A někdy může vidět, že třeba nějaký muž opustí rodinu a pak za
to strašně kritizovaný. Tak jestli to je jeho chyba nebo chyba té manželky. So here we see that some man goes out of woman, so he leaves the woman. He left the room. So and then in the public he's criticized that he left her. So is it the failure or mistake of the man, or is it the failure of the woman? Well, there's always two to the tango, you know. Yes. But I mean, Prabhupada says the success of a marriage lies in the woman's hands. Prabhupada říká, úspěch to manželství leží v rukou ty ženy. And we are not saying that because we're blaming the women. A my neříkáme to proto, že se snažíme jako ty ženy nějak jako... We're not blaming her. We're not giving her the fault. Že nesnažíme se říct, že by měla ona to, byla ta chybná. But we say that because woman's energy is so powerful. Ale říkáme to proto, protože ženská energie je tak silná, tak mocná. There is one heavy purport in the ninth canto. V 9. kantu zpěvu tak je takový velmi jako ostrý význam. Yes, I mean, Prabhupada really smashes the fist on the table, you know. Prabhupada opravdu udeřil pěstí do stolu. Yes, but in any case, there's one line where he says, you know, if a woman learns the tactic of serving the husband in submission, she can conquer his heart, no matter how cruel or irritable he may be. Tam Prabhupada říká, že pokud žena se naučí tu taktiku sloužit muži jako s oddaností a s submisivním postojem, tak ona pokoří jeho srdce bez ohledu na to, jak krutý on může být. Yes, that's the power of a woman. Že to je ta moc té ženy. That even if the husband is cruel, and cruel is a very heavy word, a cruel person gets pleasure from torturing other entities. That's cruel. I když ten muž je krutý a krutost to je velmi jako hodně silná vlastnost, že to je někdo, kdo vlastně si užívá to, když zraňuje ostatní. So even such a person's heart can be conquered by a wife. Takže i srdce takovéto osoby může být pokořeno takovou ženou. But a man doesn't have that power. Ale muži nemají takovou moc. Male energy not so strong. Mužská energie není tak silná. Prabhupada says it in many purports. I've got it all in my materials there. Yes. But a man, if his wife is cruel, a man cannot so easily transform and conquer her heart. Když muž je vlastně krutý, tak žena je krutá, tak ten muž nedokáže takhle se... Yes, but a woman can. Ale ta žena, jo. So from that point of view, you know, it is understood that the success of a marriage is in the woman's hands. Takže z tohohle pohledu je jasné, že ta úspěšnost toho manželství je v rukou té ženy. But of course also today the men are often not trained how to care for a wife. Často muži v dnešní době tak nejsou trénováni, jak se mají starat o ženu. And of course they're also lacking in qualification. Oni taky třeba nemají potřebný kvalifikace. But the point is, woman's energy is so powerful that she can bring the very best out of a man. Ale ten bod je ten, že ženská energie je tak mocná, že ona může z toho může vytáhnout to nejlepší. Spiritually and materially. I duchovně, i materiálně. Of course, something has to be in him to bring out. Něco tam musí být v něm, aby se to dalo vytáhnout. If there's nothing in him, well, then she cannot bring much out, you know. Když tam nic není, tak těžko může něco vytáhnout. Yes, but that's the woman's power. She can really bring a man to his highest level of performance, spiritually and materially. Ale ta ženská moc, že ona dokáže takhle vytáhnout z toho muže vlastně to nejlepší i duchovně, i hmotně. Prabhupada in one purport he also says that's why most men need that feminine energy to be motivated and inspired.
Prabhupada říká významu, že to je právě proto, proč jako muži potřebují tou ženskou energii, aby byli více oddaní a inspirovaní. Yes. Only men who are very, very Brahminical by nature, they don't need that feminine energy, and all others do. Jenom ti muži, kteří jsou velmi brahmanští, tak ti nepotřebují ženskou energii a ostatní ano. Yeah, so even for a man to be married or not married is not just a question of whether he can be celibate or not. Takže i pro muže, jestli chce být nebo nechce být ženatý, tak není otázka, jestli chce být celibát. But there's the more subtle thing there, you know, whether he needs that feminine energy to be inspired. You know? A je více jednohmotná věc, že on potřebuje tu ženskou energii, aby byl inspirovaný. Yes. So in other words, we women have to make the beginning, actually. Takže jinými slovy, tak my ženy We have to make the beginning. We have to start. my musíme začít. And if we do the right thing, if we really take the subordinate position and look up to a man and you know, treat him with respect and serve him nicely, then he will want to do the right thing. He will. Pokud my takhle začneme opravdu vezmeme tu podřízenou úlohu a vlastně se k němu chováme správným způsobem, tak on vlastně se bude taky chovat správně. And it works quite immediately. It's not that a woman has to wait for years or months. No, it's immediately. As soon as a woman acts according to how she's meant to act, a man immediately responds. Immediately. A stane se to okamžitě, není to, že by ta žena musela čekat měsíce nebo roky a automaticky, když ona začne se chovat správně, tak ten muž automaticky také začne. Yes, I get these confirmations all the time. People write me letters, you know. Lidé mi píšou dopisy, takže tyhle potvrzení já dostávám často. Yes, I always get this feedback. So, oh, we have tried what you said in your book, and it works immediately. I see that people. Lidé mi to takhle píší, jako já jsem zkoušel, my zkoušíme to, co píšeš ve svých knihách a opravdu to i hned zafungovalo. Yes. So in that way we can really help a man to be qualified. Yeah? Takže tímhle způsobem my můžeme pomoct muži, aby se stal kvalifikovaný. Yes, but if we do the wrong thing, we can ruin a man's life completely. A pokud děláme špatné věci, tak můžeme úplně zničit život toho muže. Yes, we can completely block him and ruin his life. Můžeme ho úplně zablokovat a zničit mu život. Yeah, so that's the sports car, yeah? To je to sportovní auto. Driving the sports car has to be learned. Takže to, jak řídit sportovní auto, tak to se musí člověk naučit. Sure, so most men like to have a sports car, yeah. Spoustu mužů taky má rádo mít sportovní auto. Yes, correct. Jak může muž pomoct ženě kultivovat tu ženskou energii? How man can help his wife to cultivate this feminine energy. Well, I mean, the feminine energy comes along with the sports car. You know? It's already there. Takže ta ženská energie, ona už přichází s tím vozem sportovním, ona už tam je. It's just a question of how she uses it. Ale jenom otázka je, jak ji používá. Or maybe there can maybe also be situations when, yeah, you're right, it may not be so cultivated like, for example, in the Western world, when girls grow up like tomboys and they behave and dress like boys, you know? So then that feminine nature and energy is not so developed. That's true. Na jednu stranu máš pravdu, může to tak být, že když žena vyrůstá v té západní kultuře a hraje si prostě na nějaký kovboje celý jako dětství, tak vlastně už tam potom tu ženskou energii tolik nemusí mít. Yes. And I mean, just by the way, that's why in spiritual culture, the girls from small age, they're trained to be girls. They're nicely dressed and decorated because they're meant to play that role in life. They're trained right from very beginning, you know? A v duchovní kultuře, tak proto ty holčičky už od útlýho věku
tak oni se trénují v tom, jak být dívkami, vlastně jak se zdobit a tak dále, protože to budou potřebovat. And the boys are trained to be boys. A chlapci jsou trénovaní, jak být chlapcem. So they know right from beginning what roles they're meant to play in Takže his oni life. hned od začátku ví, co mají hrát za role. Já jsem se špatně zeptal, jak může pomoct tu energii používat? So the question actually is how to help her to use this energy properly. Get her the book. She can read English. Pokud můžete žena číst anglicky, tak přečte knihu. Yes. Or send her to the seminar if I give it somewhere or something. Yeah, because I mean also the men have to understand that this, you know, this equality propaganda is so strong in the Western world. So strong. Že tato propaganda té rovnoprávnosti je tak silná na západě. Yes, not so easy to let go of this. Není to tak jednoduché, abychom se toho zbavili. Yes, because we are so surrounded by this propaganda that we women have to be independent and equal, and you know, it's so strong that, my God, this takes quite some internal work to let go of this. Protože my jsme takhle učení, pořád všude kolem to vidíme, prostě jak ty ženy musí být takhle silný a rovnoprávný a prostě je to tak silná propaganda, že my musíme opravdu na tom pracovat, abychom to změnili vnitřně. I only got these insights because for 20 years I've spent so much time in Bangladesh. You know, that's where my whole worldview got put upside down. Já tady to pochopení mám hlavně proto, že jsem 20 let strávila v Bangladeši, takže proto takhle to vidím. I mean, I am actually originally coming from this German conditioning of women have to be on the front, completely. Já původně jako pocházím z Německa, kde vlastně tady to podmínění, že ženy musí být vepředu, tak to tam je velmi silné. Yes. When I joined the Brahmacharya ashram in Australia, it was me who did all the revolutions, the women are at the front. Když já jsem vlastně poprvé, jak vstoupila mezi daný takhle do Brahmacharya ashramu v Austrálii, tak jsem byla já, kdo tam dělal tu revoluci, že ženy musí být vepředu. Yes, I remember I was pujari, you know. Já jsem byla pujari. And we had 20 brahmacharis in those days, you know. Jsme 20 brahmacharis. And at Mangaladi they were all in the front. Na Mangaladi oni byli všichni vepředu. And up until then, the temple president didn't like to have a woman, you know, a brahmacharini do the Mangaladi puja there, you know, with 20 brahmacharis right in the front. A ten temple prezident mu se nelíbilo moc, že brahmacharini dělá půjču na Mangala Arati, když tam je tolik brahmacharinů. But I was the one who did the revolution. A já jsem byla ten, kdo dělal tu revoluci. So and then, you know, it took me 20 years, you know, to understand the different worldview. Potom mi to zabralo 20 let, abych pochopila jiný úhel pohledu. So I know how the Western women feel because I used to feel like that too. Já chápu, jak se ty západní ženy cítí, protože já jsem se také cítila. Yes, I was just the same on this ego trip of, you know, being in the front and in the foreground and doing it all myself and so on. Já jsem byla úplně stejná, taky jsem byla takhle jako na egu, že jsem potřebovala jako dělat všechno takhle vepředu. That conditioning is very strong. Yeah. To podmínění je velmi silné. Yeah. So it takes quite some time to transform, you know, and understand we are meant to be subordinate and humble and so on, you know. Že zabere to nějaký čas pro tu přeměnu, kdy chápeme, že musíme být jako podřízení. I mean, we often don't even know what it means to take the subordinate position. My často právě ani nevíme, co to znamená vzít tu podřízenou pozici. Because it's not just an external thing, but it's deep within the heart. We are meant to consider ourselves subordinate, inferior, and look up to man. Že není to vnější věc, musíme i vnitřně, jako v srdci, cítit, že jsme podřízení muži a díváme se, jako zvýšíme k němu. Even if he's
not qualified. I když není kvalifikovaný. I mean, I didn't read this quote before to the end, actually. Já jsem ten citát vlastně nedočetla do konce. I thought maybe I should better not read it. Já jsem si říkala, možná to radši Where Prabhupada says men's psychology and women's psychology are different. Prabhupada říká, že mužská a ženská psychologie And jsou where he rozdílné. says, as constituted by bodily frame, a man always wants to be superior to his wife. Takže přirozeně muž chce vždycky být nadřízený té manželce. So Prabhupada continues there. Thus, the natural instinct is that the husband wants to post himself as superior to the wife. Takže ten přirozený instinkt toho muže je, že chce být vždycky nadřízený té manželce. And this must be observed. A to musí jako Must be followed. musí se to jako dodržovat. Even if there is some wrong on the part of the husband, I když ten manžel dělá nějaké chybné věci na té cestě, the wife must tolerate it. a tak ta žena to musí tolerovat. And thus there will be no misunderstanding between husband and wife. A potom tam nebudou žádný neschody mezi mužem a ženou. I mean, for many women this is heavy to swallow, you know. A pro mnoho žen to je velmi těžké následovat. This is a direct attack to the female false ego, you know. Takže tohle je přímý útok na ženské falešné ego. Yeah, so Prabhupada says it, you know. Even if there is some fault, some wrong on the part of the husband, still the wife must, you know, take the subordinate position and tolerate it. Takže i když ten muž udělá nějaké chyby, tak pořád ta žena musí vzít tu podřízenou pozici a tolerovat to. And then there is no misunderstanding between husband and wife. A potom mezi nimi nejsou žádný nepochopení. Yes, I mean, this is for many young ladies very difficult to accept. A pro mnoho žen je to velmi těžké akceptovat. Yes, because we are also not brought up like that. Our mother didn't show this. Protože my nejsme takhle vychovaní, matka nám to neukázala. And many of us may come from broken families, you know, grown up with a single mother, you know. Takže spousta z nás i jako pochází z rodiny, která je rozvedená a žili jenom s matkou. So and there we learned how she was fighting through life, and we think this is how a woman has to be. A my jsme se naučili, jak ona celý život takhle musela bojovat a myslíme si, že takhle to žena má dělat. Yes, so then usually we repeat the same thing and also the same mistakes, you know. A proto my takhle opakujeme stejné věci a stejné chyby. Yes, so somehow, you know, we have to get this training and education. Takže nějak musíme dostat ten trénink a vzdělání. Yes. But also, of course, the men should not misuse their superior position. Samozřejmě muži se nesmí zneužívat té So pozice. they have to be responsible. Musí být zodpovědný. And they have to understand that the women are the auspicious source of energy, so they better protect and care for the women, otherwise they will not have an auspicious source of energy, you know? Takže musí chápat, že žena je vlastně zdroj té inspirace, tak že ty energie, tak on ji musí ochraňovat, jinak by o ní přišel. Yes, but my usual experience is that if we women do the right thing, then the men want to respond. Ale moje obecné jako zkušenost je, že když ženy dělají správné věci, tak muž chce správně reagovat. Yes, of course, maybe some men, they are so emotionally disturbed and screwed up or something that they still will always torture a woman and put her down or something, you know, so then, oh well, what to do? Samozřejmě může se stát, že ten muž je třeba nějak emocionálně jako na tom tak špatně, že on potřebuje tu ženu pořád jako nějak týrat a snižovat jí a nechovat se s ní správně, ale tak to, co se dá dělat. But as a rule, it brings the best out of a man, if the wife responds properly or acts properly. Je to takový pravidlo, že vlastně z toho muže se dostane to nejlepší, když ta žena správným způsobem se chová. I mean, it's a big topic, you know. Je to takový velký téma. In this book there's one chapter, Violence to the Gross and Subtle Body. Je tam v téhle knize jedna kapitola taková
takový jako násilí na jemnohmotném a hrubohmotném těle. So there's two kinds of violence. Jsou dva druhy násilí. To the gross body, but also to the subtle body. Na hrubohmotné tělo a na jemnohmotné tělo. Of course, any violence is unacceptable. Samozřejmě každé násilí je nepřijatelné. Violence is always bad. Násilí je vždycky špatné. Yeah, it's always Vaishnava aparad. Je to vždycky Vaishnava aparáda. So sometimes men take to that perverted way of violence to the gross body in order to establish their superiority. Takže někdy ten muž se může uchylit k takovým jako špatnému jako násilí na tom hrubohmotném těle, proto aby ustanovil svoji nadřízenost. But we women are very expert in violence to the subtle body. Ale my ženy jsme velmi expertky na to, jak dělat násilí na jemnohmotném těle. Through our sharp words. Skrze ostré slova. Yes. There's even a verse in the 11th canto. Je i v 11. zpěvu verš, where it says that the arrows piercing one's heart are not as painful kde se říká, že šípy, které jsou vstřeleny do srdce, tak nebolí tak moc. as the arrows of sharp words piercing a heart. Jako šípy ostrých slov, které provodnou do srdce. Yes, that these sharp words, these arrows are much more painful. Že tyhle ostrý slova, tyhle šípy jsou mnohem více bolestní. Yes, and because woman's energy is so powerful, if we say some nasty words, this is really painful to a man's heart. A protože ženská energie je tak mocná, tak my, když řekneme nějaký ostrý slova, tak je to velmi bolestivé pro mě. Yes, and often we don't even realize what pain our words are giving. Yeah? Často si tam neuvědomujeme, jak velkou bolest to vyvolává. Yes. We almost commit this violence every day. My někdy děláme tady to násilí, which we shouldn't say. Říkáme věci, které bychom neměli říkat. Yes. The subtle body is not visible. Yeah? Ale to násilí na to jemnohmotné tělo tak není viditelné. Yes, if a man beats his wife and she can show a black eye or something. Když ten muž zbije manželku, ona může ukázat černý oko. But the husband cannot show anything. Ale ten muž nemůže nic ukázat. Yeah, even though those arrows are more painful than the actual arrows piercing the chest. Když ty šípy jsou více bolestivé než ty opravdové šípy. So there's so many things which we are not trained in. Takže je spoustu věcí, ve kterých nejsme trénováni. And so that's why men leave their wives and so on. You know? Tak proto muži opouští ženy. Yeah. Yeah. But I mean, it's usually never one side. There's always two people involved. You know? Většinou to není jenom jednostranné, většinou jsou tam oba. So maybe we'll leave it at that. So quick question, when do we want to meet tomorrow? Or do you want to meet tomorrow or have you had enough? And you need a day break or Chcete something? ještě potkat i zítra, nebo už máte dost? Who wants to come tomorrow? Yeah, well, that's most of them. For you. Jaký čas je pro vás dobrý? It was announced 3 to 6, but do you want 3 hours or do you rather want 4 to 6 or what do you want? Bylo takhle avizovaný od 3 do 6, ale chcete opravdu takhle 3 hodiny nebo I'm jenom just a humble servant, so I do whatever you like. Já jsem jenom pokorný služebník, můžu dělat cokoliv. So who wants 3 hours? Kdo chce 3 hodiny? And for whom is it a bit much? Who would come for 2 hours? Pro koho je to moc, kdo by chtěl jenom 2? Okay. So what we can make 3:30. We meet halfway. 3:30 to 6. Or we can also for you or 4. Co je pro vás lepší, ve 3 nebo ve 4? 4. For me actually also. The lunch break is a bit late. Alright, let's make 4. Takže se potkáme ve 4. And I'm not sure, should I tell you the topic or maybe then you will not come or something? Měla bych vám říct téma, který budeme probírat, nebo možná kvůli tomu nepřijdete.
Well, I am relevant for you. Myslím, že je to pro vás taky vhodný téma. I want to touch upon a few secrets of success of the Grihastha ashram. Já chci mluvit o pár jako tajných What makes family life into an ashram? Co vlastně dělá rodinný život Grihastha ashramem? Yes. What makes family life into an ashram? Co dělá ashramem? Just ashram. Ashramem. Yes. Because as I said yesterday, many people's family life is not an ashram. It's something else. Jak jsem říkala včera, mnoho lidí nemá rodinný život ashram, je to něco jiného. And if it's not an ashram, we cannot be surprised that the purification is not so much happening. A když to není ashram, tak nemůžeme překvapení, že to očišťování se tam moc neprobíhá. So family life actually has to be an ashram, otherwise it's more entangling than any good. Takže rodinný život musí být ashramem, jinak nás to ještě více zaplítá, než je dobré. Like that's the last thing. Prabhupada gives this nice analogy. Takže to poslední je přirovnání. Of a thorn in the foot. Jako ten v patě zahodnutý osten. So a very painful situation. Take another thorn and take that first thorn out. Takže můžete vzít nějaký jiný osten a vytáhnout ho. Yes. So the same thorn. Takže stejným jako trnem můžete ten jeden trn vytáhnout. But we have to be expert. Ale musíte to umět. If we are not so expert. Ale když nejsme expertní, tak můžeme mít nakonec zahodnutý dva trny. Yes. And this is often, I think, what we experience. To takhle zažíváme, nakonec máme 3 trny. Yes, and then the whole situation becomes more painful. So let's talk about that tomorrow, how to be expert to take the thorn out. Takže zítra se o tom něco povíme, jak být expertní v tom vytáhnout ty trny. Dévakí. Yes.